O Rusku a životu v něm slýcháme mnoho rozličných informací. Některé mohou vyvolat dojem, že Rusové žijí v zemljankách, do práce jezdí v tanku, že každý Rus je špion a vodku dávají i do polévky. Ale jak je tomu doopravdy? Nezbývalo, než se o tom, jak se v Rusku žije, přesvědčit na vlastní kůži. V dnešním Paralelně na cestách si společně prohlédneme Moskvu, která je hlavním městem Ruské federace. Když jsem dostal možnost vyrazit s několika spřízněnými lidmi na týdenní výlet do Ruské federace, ani na vteřinku jsem nezaváhal. Procestoval jsem za svůj život mnoho koutů světa a většinu evropských metropolí, ale Moskvu jsem viděl pouze z letištní plochy při přestupech do jiných zemí. A protože jsem člověk zvídavý, rozhodl jsem se alespoň trošičku nasát atmosféru této světové metropole. Tou nejkomfortnější variantou je přestup přes Turecko, Uzbekistán a nebo přes srbský Bělehrad. Všechny tři se ovšem hodně prodraží, proto jsem dal přednost cestě přes ruskou enklávu Kaliningrad. Už na hranicích vám ale začíná jisté dobrodružství. Na polské straně totiž celníci cestu do Ruska velmi komplikují a zdržují. Při naší prohlídce nám udělali dost hloubkovou kontrolu, naštěstí tedy ne tak hloubkovou, jak si možná někteří dokáží představit, ale dokonce nám dali mikrobus na zvedák, aby prohlédli i podběhy. Nechápu sice proč, ale kdyby přitom rovnou vyměnili třeba olej a filtr, tak by mohli udělat něco záslužného a zároveň z toho mít i docela dobrý biznis. V praxi hraniční kontrola na polské straně probíhá tak, že si od vás vezmou doklady a třeba hodinu, někdy dvě, někdy i tři čekáte, až vám je vrátí a řeknou, že můžete odjet. Na ruské straně probíhá téměř standardní kontrola. Když se dostanete do Kaliningradu, stojí za to navštívit hned několik zajímavých míst. Kaliningrad, dříve známý jako Königsberg, má bohatou a fascinující historii. Město bylo založeno ve 13. století řádem německých rytířů a postupně se stalo významným obchodním a kulturním centrem. V 18. století se Königsberg stal sídlem Pruského království a domovem pro významné osobnosti, včetně filozofa Immanuela Kanta. Mě zovut Immanuel Kant. 3, 2, 1, sněta. По-моему, прекрасный снимок. Если хотите получить фотографию... Město proslulo také svou univerzitou a architekturou. Po druhé světové válce v roce 1945 byl Königsberg připojen k Sovětskému svazu a přejmenován na Kaliningrad. V sovětské éře se Kaliningrad stal důležitým vojenským a strategickým centrem. Po rozpadu Sovětského svazu v roce 1991 se Kaliningrad stal enklávou mezi Polskem a Litvou, což mu dodalo specifickou geopolitickou dynamiku. Dnes je Kaliningrad známý svými historickými památkami, jako je katedrála svatého Nikolaje, a také jako místo, kde se mísí ruská a evropská kultura. V Kaliningradu najdete také synagogu známou jako Chabadská synagoga, která byla otevřena v roce 2022. Je to první synagoga, která byla v tomto městě postavena po druhé světové válce, kdy byla židovská komunita ve městě prakticky zničena. V přístavišti Kaliningradu najdeme také Muzeum světa oceánů, které je zajímavou atrakcí zaměřenou na námořní historii a vědu. Bylo otevřeno v roce 1992 a nachází se v historickém přístavu, kde se návštěvníci mohou seznámit s různými aspekty námořní kultury a ekologie. Muzeum nabízí rozsáhlou sbírku exponátů, včetně námořních lodí, ponorek a různých námořních zařízení. Mezi unikátní exponáty Muzea světového oceánu patří ponorka B413 s délkou 91 metrů. Dobrodružství v útrobách nám právě začíná. Řekněte sami, kdy se dostanete na ponorku? Naše armáda zatím ponorky nekupuje, i když kdo ví, třeba se Černochová pochlapí. Jedná se o jednu z posledních řad předatomových ponorek na světě, která se zachovala v ideálním stavu. Ponorka dokázala zůstat v moři s posádkou 80 lidí až 3 měsíce a ponořit se do hloubky 400 metrů. Перископное устройство позволяет визуально наблюдать за поверхностью моря и воздушным пространством. Budova Jantarového muzea v Kaliningradu, dříve známá jako Pruský palác, má fascinující historii. Původně byla postavena v 19. století jako letní sídlo pro pruského krále Fridricha Viléma IV. Architektura budovy odráží neogotický styl a je obklopena krásným parkem. Muzeum Jantaru je jedinečnou atrakcí zaměřenou na historii a kulturu této fosilní pryskyřice. Bylo otevřeno na konci 70. let a má jednu z největších sbírek jantaru na světě, zahrnující různé barvy, tvary a velikosti. Kaliningradský region je jedním z největších producentů jantaru na světě. Kromě přírodních exponátů jsou zde k vidění a ke koupi také umělecké předměty a šperky vyrobené z jantaru, což ukazuje jeho význam v umění a kultuře. V Kaliningradu žije téměř 500 000 obyvatel. Město je čisté, doprava funguje na jedničku a je zde vidět velký rozvoj, jak v dopravní infrastruktuře, tak ve stavební oblasti. Na mnoha místech probíhají rekonstrukce a některé části sídlišť se mění z panelových domů na moderní novostavby. Obyvatelé Kaliningradu jsou milí, přátelští a vždy vám rádi pomohou. Zajít na nákup můžete kromě ruských řetězců i do Špáru a jestli si v bohatém výběru neseženete, co potřebujete, můžete zavítat i do Eurošpáru. Kromě rakouských řetězců, jako je Špár a Billa, operuje v Rusku i německý Globus. Embargo, neembargo. Za asi 3/4 hodiny se autobusem dostanete z centra na letiště Chrabrovo. Odtud můžete využít hned několik denních spojů a za 2,5 hodiny jste v hlavním městě Ruska. Moskva je největší město Evropy podle počtu obyvatel s více než 12 miliony lidí. Rozkládá se na více než 2,5 tisících kilometrech čtverečních, což z ní dělá i jedno z nejrozlehlejších měst na světě. Moskevské metro je nejen jedním z největších a nejrušnějších dopravních systémů na světě, ale také jednou z hlavních turistických atrakcí města. Bylo otevřeno 5. května 1935. První trasa byla dlouhá pouze 11 kilometrů a měla 13 stanic. Dnes má systém více než 250 stanic a pokrývá přes 400 kilometrů. Každá ze starších stanic moskevského metra je neuvěřitelným architektonickým uměleckým zážitkem. Od svého vzniku bylo navrženo tak, aby sloužilo jako symbol sovětské moci a pokroku. Mnohé stanice moskevského metra jsou skutečně architektonickými skvosty. Ve 30. a 40. letech byly vystavěny s velkým důrazem na estetiku, aby symbolizovaly sílu úspěchů Sovětského svazu. Stanice jsou vyzdobeny mramorem, sochami, vitrážemi, mozaikami a dokonce i lustry. Například stanice Komsomolskaja, Majakovskaja a Kijevskaja a další jsou proslulé svou výzdobou a připomínají spíše muzea nebo paláce než dopravní uzly. Moskevské metro sloužilo také jako kryt před nálety a traduje se, že bylo takto zdobně postaveno mimo jiné proto, aby lidé nebyli schováni v šedých betonových chodbách, ale v krásných, příjemných místech, která povznáší ducha. Interiéry moskevských stanic metra jsou opravdu nádherné. A když jedete soupravou, tak máte pocit, jako byste jeli v Praze. Metro v Moskvě patří k nejhlubším na světě. Například stanice Park Pobědy je umístěna v hloubce 84 metrů pod zemí, což z ní činí jednu z nejhlubších stanic světa. Moskevské metro denně přepraví okolo 9 milionů lidí, což ho řadí mezi nejvytíženější dopravní systémy světa. Ve špičce přijíždějí vlaky na některých trasách každých 90 sekund. Linka číslo 5, známá jako kruhová linka, je proslulá tím, že propojuje všechny ostatní linky a je snadno rozpoznatelná díky své hnědé barvě na mapě. Existuje legenda, že při projektování metra jeden z návrhářů neumyslně nakreslil kruh na plánek tím, že jeho šálek kávy zanechal otisk, a tak byla vytvořena kruhová trasa. Existuje několik tajemných nebo uzavřených stanic, známých jako stanice duchů, které byly buď opuštěné, nebo nebyly nikdy otevřené pro veřejnost. Některé z nich byly později zprovozněny a okolo některých stále kolují různé legendy. I některé nové stanice slouží jako umělecké galerie, kde můžete vidět moderní umělecká díla nebo výstavy fotografií, což zvyšuje zážitek z cesty metrem. Moskevské metro tedy není jen způsobem dopravy, ale také jedinečnou ukázkou historie, kultury a umění města. Při návštěvě Moskvy rozhodně nevynechejte návštěvu VDNH, výstavu úspěchů národního hospodářství, což je rozsáhlý výstavní komplex a park v Moskvě, který slouží jako symbol sovětských úspěchů ve vědě, průmyslu, zemědělství a kultuře, a dnes je to jedna z největších a nejnavštěvovanějších atrakcí v Moskvě. VDNH bylo otevřeno v roce 1939 jako všesvazová zemědělská výstava. V době svého vzniku mělo reprezentovat úspěchy Sovětského svazu v zemědělství a vědě. Později bylo přejmenováno a rozšířeno, aby zahrnovalo i úspěchy v průmyslu a technologiích. V období Sovětského svazu sloužilo jako místo, kde se prezentovaly nejnovější technologie, výzkumy a inovace. Areál VDNH má rozlohu přes 300 hektarů a je zde více než 250 budov, včetně pavilonů představujících jednotlivé Sovětské republiky a průmyslové odvětví. Každý pavilon byl navržen v bohatém architektonickém stylu a často představoval kulturní a historické symboly jednotlivých regionů nebo průmyslu. Jednou z nejznámějších atrakcí VDNH je obrovská fontána Družba národů. Tato ikonická fontána má 16 soch, představujících různé národnosti tehdejšího Sovětského svazu. Sochy jsou oblečeny v tradičních krojích a symbolizují jednotu a rovnost mezi národy. Když byla tato kašna postavena v roce 1954, Sovětský svaz se skládal z 16 svazových republik. Nicméně většina lidí dnes zná Sovětský svaz s 15 republikami. Důvodem tohoto rozdílu je, že po druhé světové válce existovala krátce 16. republika, Karelo-Finská sovětská socialistická republika, která byla v roce 1940 vytvořena a v roce 1956 tato republika ztratila svůj status plnoprávného svazového státu v rámci Sovětského svazu a stala se součástí většího administrativního celku Ruské sovětské federativní socialistické republiky. VDNH není jen výstavní plocha, ale také kulturní centrum s mnoha muzeji, galeriemi a výstavami. Jedno z nejznámějších je Muzeum kosmonautiky, které vystavuje originální kosmické lodě, skafandry a artefakty z dob sovětských vesmírných misí. VDNH, tedy výstava úspěchů ruského národního hospodářství, patří mezi 50 největších výstavních ploch na světě. A stejně tak jako Moskva by se dala charakterizovat slovem bolšája, tedy velká. Od roku 2014 probíhá rozsáhlá rekonstrukce. Byly obnoveny historické budovy a pavilony, přidány nové atrakce a výstavy a prostor získal moderní prvky, včetně restaurací, koncertních prostor a sportovních center. Park má i rozsáhlé zahrady, cyklostezky a místa pro odpočinek, díky čemuž je oblíbeným místem pro rekreaci obyvatel Moskvy i turistů. VDNH tak nabízí unikátní kombinaci sovětské historie, vědeckého pokroku a moderní kultury. To z něj činí jedno z nejzajímavějších míst v Moskvě. Když se ocitnete v Moskvě, nesmíte rozhodně vynechat Rudé náměstí, srdce ruské metropole, které je obklopeno ikonickými památkami, a toto historické místo není jen symbol revoluce a státní moci, ale také fascinující ukázkou ruské architektury a kultury. Procházet se po kamenné dlažbě Rudého náměstí znamená nasávat atmosféru historie. Můžete se vydat od katedrály svatého Vasila až po majestátní Kreml. Je to místo, kde se prolínají příběhy minulosti s pulzujícím životem současnosti. Na rohu Rudého náměstí se nachází chrám Vasila Blaženého a je jedním z nejznámějších symbolů Ruska. Byl postaven v letech 1555 až 1561 na příkaz cara Ivana Hrozného jako oslava vítězství nad Kazanským chanátem. Chrám se skládá z 9 různě vysokých věží. Každá je zakončená barevnou cibulovitou kopulí, což dává stavbě její unikátní a pohádkový vzhled. Musím se přiznat, že chrám Vasila Blaženého jsem si představoval o něco větší, ale o co je menší, o to je krásnější. Na druhém rohu Rudého náměstí se nachází Kazašská katedrála, známá také jako katedrála Nanebevzetí Panny Marie. byla postavena v 16. století a je považována za jednu z významných pravoslavných církevních budov v hlavním městě. Bylo fascinující sledovat, jak se při zvonění v katedrále na Nebevzetí Panny Marie na Rudém náměstí celá atmosféra změnila. Lidé, kteří se před chvílí věnovali rozhovorům nebo fotografování, najednou stichli a jejich pozornost se obrátila k melodii zvonů. Bylo to, jako kdyby zvuk těch starobylých zvonů dokázal sjednotit všechny přítomné, kteří se společně naladili na chvíli klidu a úcty. Ten okamžik měl v sobě zvláštní kouzlo, které připomínalo hlubokou duchovní sílu tohoto místa. Jen pár kroků od duchovního zážitku v katedrále na Nebevzetí Panny Marie stojí další silný symbol ruské historie. Mauzoleum Vladimíra Iljiče Lenina. Mauzoleum Vladimíra Iljiče Lenina je jedním z nejznámějších symbolů sovětské éry. Bylo postaveno v letech 1929 až 30 jako místo posledního odpočinku pro Lenina, zakladatele Sovětského svazu a vůdce bolševické revoluce. Tělo Lenina je umístěno v prosklené rakvi, která je vystavena v chladném prostředí, aby se udržela jeho mumifikovaná podoba. Návštěvníci mohou projít kolem rakve a vzdát úctu. V mauzoleu je zakázáno fotit a natáčet. Kolem mauzolea se nachází hřbitov, známý jako Kremelský hřbitov, kde jsou pohřbeny významné ruské osobnosti. Mezi nejvýznamnější hroby patří například hrob Josefa Vissarionoviče Stalina a hroby dalších prominentních osobností, například spisovatelů, vojenských vůdců a dalších významných postav ruské historie. Mezi zajímavá místa, které byste neměli při návštěvě Moskvy minout, patří rozhodně obchodní dům GUM. Государственный универсальный магазин, tedy státní univerzální obchod. Ten je jedním z nejznámějších a nejikoničtějších nákupních center v Moskvě. Nachází se přímo na Rudém náměstí a jeho historie a architektura jsou fascinujícím příkladem ruského obchodování a kultury. GUM byl založen v roce 1893 a byl otevřen jako první univerzální obchod v Rusku. V té době to byl významný krok směrem k modernizaci maloobchodu v zemi. Je postaven ve stylu neoklasicismu a ruské byzantské architektury. Po revoluci v roce 1917 byl GUM znárodněn a stal se státním obchodním domem. V průběhu let prošel různými změnami, včetně významné rekonstrukce po druhé světové válce. Dříve byl GUM místem, kde lidé mohli najít různé výrobky, od potravin po luxusní zboží. Dnes je domovem mnoha značkových obchodů, restaurací a kaváren. A z Rudého náměstí je to už jen kousek do Kremlu. Moskevský Kreml je jednou z nejvýznamnějších památek nejen Moskvy, ale i celého Ruska. Kreml je starověká pevnost a symbol politické a vojenské moci Ruska. Jeho historie sahá až do 12. století, kdy byla na místě dnešního Kremlu postavena první dřevěná pevnost. V 15. století za vlády Ivana III. Došlo k přestavbě na kamennou pevnost, kterou známe dnes. Kreml byl sídlem ruských carů a sovětských vůdců. Dnes je oficiální rezidencí prezidenta Ruské federace. Právě se nacházíme před místem, kde sídlí gosudár Vladimír Putin. A nyní se nacházíme u samotného vstupu do kremelského komplexu. Kreml se rozkládá na ploše 27,5 hektarů a jeho zdi jsou dlouhé přes 2 kilometry. Kreml také zahrnuje katedrálu svatého Michaela a chrám Zvěstování, které jsou známé bohatými ikonostasy a malbami. Chrám Zvěstování byl dvorní kostel moskevských velkoknížat a carů. Tyto chrámy reflektují vývoj ruské pravoslavné architektury a umění a jejich historie je úzce spjata s politickými a náboženskými událostmi v Rusku. Další významnou stavbou je katedrála Nanebevzetí, postavená v 15. století, která sloužila jako místo korunovace ruských carů. Celkově chrámy v Kremlu symbolizují moc a víru a dodávají tomuto historickému komplexu na výjimečnosti a významu. Kreml je také domovem dvou gigantických historických artefaktů – car puška, která je jednou z největších děl na světě, ale nikdy nebyla použita v boji. A car zvon, který je největším zvonem na světě, avšak nikdy nezazvonil. Snad jedinou stavbou, která výrazně pozměňuje historický ráz Kremlu, je moderní sjezdový palác, postavený v roce 1961 z podnětu Nikity Chruščova. Tento palác je postaven ve stylu sovětského modernismu, který výrazně kontrastuje s tradičními budovami Kremlu. Sloužil jako dějiště sjezdů komunistické strany Sovětského svazu, důležitých státních ceremonií i kulturních akcí, jako jsou koncerty, balet a opery. Cestou z Kremlu se můžete zastavit u Věčného ohně u památníku neznámého vojína, připomínající oběti vojáků padlých během Velké vlastenecké války, v roce 1941 až 1945. Nachází se v Alexandrovském sadu, přímo u zdi Kremlu, a symbolizuje trvalou památku na hrdinství sovětských vojáků, kteří bojovali a zemřeli za osvobození vlasti. Kousek odtamtud můžete vidět maršála Georgie Konstantinoviče Žukova, což je monumentální památník, který se nachází přímo před Státním historickým muzeem. Socha byla odhalena 8. května 1995 při příležitosti 5. výročí vítězství Sovětského svazu v druhé světové válce. A od něj je to kousek k budově Státní dumy, která se nachází v centru Moskvy, na ulici Ochotný Rjad. Stavba je zajímavá svou monumentální architekturou ve stylu stalinského neoklasicismu. Budova je masivní, s dominantní fasádou z tmavého kamene, která odráží sovětský architektonický styl té doby, robustní, monumentalizující a zaměřený na sílu státní moci. Kousek od ní je Bolšoj teatr, který je jedním z nejprestižnějších divadel na světě. Otevřen byl v roce 1825 a je symbolem ruského baletu a opery. A toto je Lubjanka. Budova v centru Moskvy je známá jako sídlo bývalé sovětské tajné policie NKVD a později KGB. Dnes je v budově Lubjanky sídlo Federální bezpečnostní služby FSB, nástupkyně KGB. Část budovy také slouží jako muzeum, kde lze nahlédnout do historie sovětských tajných služeb. Ulička, která vede od Ljubljanky ke Kremlu, se nazývá Nikolská ulice. Je to jedna z nejstarších a nejznámějších ulic v Moskvě a v posledních letech se stala oblíbenou destinací pro turisty i místní. Během mistrovství světa ve fotbale v roce 2018 získala pověst Party ulice, kde fanoušci z celého světa slavili a užívali si atmosféru. Je lemována krásnými historickými budovami, stylovými obchody, restauracemi a kavárnami, což z ní činí místo pro relaxaci i zábavu. V noci se rozzáří tisíci světly, což ještě více umocňuje její živou atmosféru. Ve svých volných chvílích si můžete vychutnat procházku po moskevských bulvárech. Tyto významné a malebné ulice a parky tvoří klíčovou součást městské architektury a kultury. Na každém kroku zde můžete nasát atmosféru živé, pulzující metropole. Moskevské bulváry vytvářejí jakousi bulvární kružnici, která obklopuje historické centrum města. Tento systém bulvárů vznikl během 18. a 19. století a spojuje několik důležitých ulic a náměstí. Bulváry tvoří okruh kolem historického jádra Moskvy a jsou rozmístěny v řadě, což umožňuje snadné spojení mezi různými částmi města. Bulváry v Moskvě se vyznačují různými architektonickými styly, od klasické ruské architektury po moderní prvky. Na bulvárech najdete krásné budovy, kostely a kulturní instituce. Na bulvárech se často konají i různé umělecké výstavy, veletrhy a festivaly. Mnohé z nich jsou domovem soch a památníků významných ruských osobností. Mnohé bulváry jsou obklopeny stromy a parky, což nabízí příjemné prostředí pro procházky a relaxaci. Ale stále slyšíte tepající velkoměsto. Navštívit můžete i Český dům v Moskvě, který byl otevřen v roce 1993 jako projev přátelských vztahů mezi Českou republikou a Ruskou federací. Jeho cílem bylo vytvořit místo pro setkávání Čechů žijících v Moskvě a pro podporu česko-ruských kulturních a obchodních vazeb. Český dům, který sloužil jako místo pro kulturní akce, výstavy a setkání českých expatriotů a přátel České republiky, byl symbolem vzájemné spolupráce a přátelství. Avšak v důsledku rostoucí politické tenze, zejména po událostech, jako byla anexe Krymu v roce 1914 a zvýšená kritika ruské politiky ze strany České republiky, se vztahy mezi oběma zeměmi značně ochladily. Uzavření Českého domu je tedy ukázkou širšího kontextu diplomatických a kulturních komplikací, které vedly k oslabení české přítomnosti v Rusku a zmenšení možnosti pro mezinárodní spolupráci. Tento krok je smutnou ukázkou toho, jak se může hloupé chování našich předních politiků negativně odrazit na kulturních a historických vazbách mezi národy. Po začátku speciální vojenské operace na Ukrajině byl Český dům v Moskvě vystěhován v rámci paniky a strachu z možného skonfiskování. Vše, co mělo hodnotu, bylo rychle odvezeno na jiné české ambasády, přičemž mnohé cennosti a dokumenty zmizely neznámo kam. Tento krok odráží malost a nedostatek důvěry české strany, neboť Rusko by pravděpodobně nic neskonfiskovalo. Mělo zájem o zachování spolupráce. Tímto způsobem se projevila jak politická nevyzrálost, tak i obavy, které vedly k nešťastným rozhodnutím. Tyto rozhodnutí mohou mít dlouhodobé důsledky pro česko-ruské vztahy. Kousek od Českého domu se nachází i Česká ambasáda, která je oficiálním zastoupením České republiky v Ruské federaci a hrála klíčovou roli v diplomatických, ekonomických a kulturních vztazích mezi oběma zeměmi. Po vzniku samostatné Československé republiky v roce 1918 byla československá diplomacie aktivní v Rusku, ale Česká ambasáda jako taková byla oficiálně zřízena až po rozdělení Československa v roce 1993, kdy se Česká republika stala nezávislým státem. Představte si, že v tomto komplexu budov dnes pracuje jen hrstka, asi 20 zaměstnanců, a v současnosti nefunguje pod plně akreditovaným velvyslancem. Dne 5. května 2024 česká vláda odvolala dosavadního velvyslance Vítězslava Pivoňku, který byl v Moskvě od roku 2018. Avšak po začátku speciální vojenské operace se vrátil do Prahy a de facto ho zastupoval jeho zástupce. Novým velvyslancem v Moskvě bude Daniel Koštoval, bývalý náměstek na ministerstvu obrany. Úřadu by se měl ujmout v prvních měsících roku 2025. Doufejme, že jednou bude Česká ambasáda v Moskvě opět důležitým centrem pro rozvoj česko-ruských vztahů, pro poskytování služeb českým občanům a pro propagaci české kultury a obchodu v Rusku. V Moskvě můžete vlastenecké symboly nalézt doslova na každém kroku. Mezi nejvýznamnější místa, která tyto symboly představují, patří Park Pobedy. Nachází se v západní části Moskvy na Pokaloné hoře, což je historické místo, odkud Napoleon v roce 1812 přihlížel na Moskvu. Místo má historický význam, protože se zde dříve nacházelo významné místo, kde lidé vzdávali úctu. Později bylo vybráno jako místo pro vybudování památníků obětí a vítězství nad nacistickým Německem. V centru parku stojí 142 metrů vysoký obelisk, který je symbolem vítězství. Každý metr této výšky symbolizuje jeden den války, protože druhá světová válka, tedy ruská velká vlastenecká válka, trvala 1418 dní. Na vrcholu obelisku je socha bohyně vítězství Niké. V parku se nachází velké muzeum, které představuje expozice týkající se druhé světové války. Každoročně 9. května se zde slaví Den vítězství, což je jeden z nejdůležitějších ruských státních svátků. Konají se vojenské přehlídky, pietní akce a ohňostroje na počest padlých vojáků. U Parku vítězství se nachází i největší květinové hodiny na světě, které mají v průměru 10 metrů, minutová ručička 4,5 metru, hodinová 3,5 metru a vysázeno zde bylo celkem 8 000 květin. Hodiny nejen ukazují čas, ale díky proměnlivým květinovým aranžmá se stávají sezonní atrakcí. Zajímá vás, co si o nás myslí běžní Rusové? Udělal jsem pro vás v ulicích Moskvy anketu. Přiznám se, že jsem se hodně dlouho snažil narazit na někoho, kdo by na nás měl nějaké negativní mínění. Dokonce jsem se snažil směřovat i otázky na politickou situaci v České republice, ale ani po několika hodinách oslovování respondentů pro tuto anketu jsem se nesetkal s nikým, kdo by na nás měl negativní názor. Snad jen jeden člověk mě řekl, že ho mrzí, co čte v novinách o naší vládě, ale přesto říkal, že nechce, aby byl jeho názor zaznamenán, protože si přesto všechno myslí, že jednou budeme žít všichni společně v míru. Jak já odnošuji k Čechii? S teplom. Já znám очень много людей z Čechii, много друзей у меня в Чехии, v Praze, v Libercach. Я был несколько раз в Чехии, мне нравится природа и люди. Можно сказать, это наши славянские братья. Очень хорошо. С очень большой теплотой вспоминаю Прагу, вспоминаю людей, с которыми я общалась. И очень жаль, что происходит то, что у нас происходит. Здравствуйте, я Алексей. Я был в Чехии. Мне очень понравились люди, они приветливые. Понравилась еда местная. Журек, пиво, бад, замечательно. Я была в Праге, мне очень понравилась и столица ваша. Вот. И замечательные люди, мне кажется, они очень доброжелательные и милые, милые, правда. У меня хорошее мнение и хорошие воспоминания о Чешской Республике, о чехах. Для меня это с одной стороны, братский народ, с другой стороны, это независимое государство с интересными и довольно талантливыми людьми. Для меня Чехия, в первую очередь, это довольно сильная страна с точки зрения промышленности, сильные хоккеисты, поэтому у меня очень теплые мнение, и я очень хотел бы побывать в этой стране. К сожалению, пока не был, но надеюсь, что скоро там буду. Очень хорошо понравилась Прага. Великолепные, прекрасные люди. Был там один раз, очень понравилось. Надеюсь, что всем, кто приедет к нам в Москву, тоже очень понравится. Всем удачи. Всего я, как любой россиянин, хорошо отношусь к чехам. Нормально совершенно отношусь. Я бывала в Праге, бывала там в чешских Будуевицах, еще где-то. У меня также жила двоюродная бабушка когда-то, вот, которая с эмиграцией жила в Праге и была полноправным чешским гражданином. Она работала на чешском радио, потому что она знала языки. И, ну, вот так жизнь складывается. Мы связаны. Что делать? Мы соседи. К Чехии и к чехам мы относимся очень хорошо, очень круто. Страна крутая. Думал поступать туда учиться. Все очень хорошо, спасибо. Тоже хорошо отношусь. Рада с вами познакомиться. Привет всему чешскому народу. Очень нравится Чехия, чешские товары и люди из Чехии. Чешская республика, Прага, прекрасный город, Карловы Вары, все хорошо, здорово. Вот, прекрасная медицина, я слышал, очень там здорово, вот лечатся люди, очень вкусно говорят, да, правильно? Вот, так что все прекрасно, вот, Россия и Чехия. Да, насколько я помню, есть же еще программа обмена между Россией и Чехией. Да, была программа обмена, вот у меня сестра собиралась в Чехии учиться, в Праге. Вот. Блин, да, я тоже когда-то планировал туда поехать, но пока что не сложилось, но думаю, было бы это интересно на самом деле. Я очень хорошо отношусь к Чешской Республике, хотелось бы туда снова поехать, если была бы возможность. Раньше с мужем все время путешествовали, ездили по Чехии, очень люблю Прагу. Красивый город, замечательный, старинный, очень вкусный, много достопримечательностей, вкусная пища у вас, еда, пиво чешское, которое обожает мой муж. Я бывал в Чехии, стажировался в университете, и мне очень красивый город Прага, где я имел счастье находиться и встречаться с друзьями. У меня много друзей, поэтому отношения самые наилучшие. Отлично отношусь. Меня зовут Юлия, я живу в Москве. Когда-то несколько лет назад была в Праге и даже на Карловом мосту побывала. У вас очень красиво, мы нормально ко всем относимся, всех очень любим. Приезжайте к нам в гости, будем рады. Смотрите нашу Москву красивую, наш Москва-Сити, Кремль, все, пожалуйста. Мы очень доброжелательно ко всем относимся. У вас пиво, во! Я как гражданин России, собственно, 25 лет я в ней живу. Прекрасно отношусь к Чехии, как в целом к другим странам, нейтрально отношусь. Вот. Жалко, конечно, что сейчас к нам стало ездить меньше иностранцев в столь, может быть, трудное время. Но в целом мы всегда рады всех видеть, и всегда было приятно наблюдать за, в том числе, и чешскими гражданами на чемпионате мира по футболу. Тоже встречались мне как человек, который был волонтером на мероприятии. И в целом, глядя на болельщиков, которые приезжали к нам в 2018 году, я могу сказать, что все в целом отлично относятся к странам Европы. И друзья мои регулярно ездят в Европу, и я периодически. Хотел бы, может быть, чаще бывать, если проще было бы там с визами, скажем так, обращаться и прочее. Поэтому мы всегда всем рады, и мы всегда ко всем хорошо относились и относимся. Я это говорю просто как от лица народа, и как от лица себя, и от лица своей семьи. Вот поэтому welcome to Russia, welcome on board, так сказать. К чехам мы относимся так же, как ко всем людям на планете. Очень хорошо, доброжелательно. Вы к нам с добром, и мы к вам с добром. Здравствуйте, мы любим Чешскую Республику, помним ее с советских времен, и с тех пор это только положительные впечатления. В Чехии еще не были, надеемся когда-нибудь попасть. Да, очень хотелось бы посетить Прагу, наслышаны об этом городе, красивая архитектура. Но, к сожалению, пока возможности такой нет, но вообще считаем, что... Я считаю лично, что чехи – это наши братья, славяне. Очень хочется дружить и общаться, как раньше. Не хватает этого. Знаю, все нормально, окей. Хорошо все. Хорошо относимся, были в Чехии, наверное, раз 5. Ну, раньше. Вот, очень вкусно, дешево, очень добрые люди. Нам очень нравится. Скучаем по Чехии. Дружба, да. Ahoj, zdravíme vás! Jedna věc mě v Moskvě velmi překvapila, a tou je digitalizace. Platba hotovostí je tu složitější, protože obchodníci často nemají drobné a musí obíhat ostatní kasy. Většina lidí totiž platí digitálně. Rusko je lídrem v digitalizaci. Lidé si bez poplatků posílají peníze jen zadáním telefonního čísla a částky. V restauraci vám číšník může dát kartičku s číslem na spropitné. Jako cizinec si můžete během 20 minut otevřít účet v bance, převést peníze a platit kartou, což značně zjednoduší váš pobyt. Zajímavé je, že Rusové svým autoritám důvěřují a tak se nebojí digitálních plateb. V Česku se naopak více obáváme o ztrátu hotovosti, protože možnou ztrátu práva na hotovost vidíme jako velmi nebezpečný krok směrem k digitální totalitě. Další fascinující aspekt je zhodnocení vkladů na běžných účtech Rusů, které se do určité výše vkladů pohybuje mezi 15 až 21,5% ročně. Ano, slyšíte dobře. Digitalizace je v Moskvě všudy přítomná. Existuje mnoho platform pro snadné cestování a navigaci, digitální informační tabule, bezplatné Wi-Fi, nabíjení mobilů a možnost online nákupů přímo z bankovní aplikace. A kávu v parku vám může připravit třeba robot. Zkrátka, kdo si myslí, že Rusko je bankrotující země bez budoucnosti, používající čipy ze západních praček pro raketovou elektroniku, je opravdu na omylu. Zajímavý je i pestrý výběr levných chytrých mobilních telefonů. Značky některých výrobců nám západoevropanům vůbec nic neříkají. I z toho lze usoudit, že spolupráce Ruska s Čínou jede nejspíš na plné obrátky. Před odjezdem do Moskvy jsem byl některými lidmi, kteří v minulosti Moskvu navštívili, varován, abych si dával pozor na své věci. Na kapsáře, na bezdomovce, na taxikáře. Ale kdeže? Je vidět, jak zkreslené představy o Rusku a Moskvě mají dodnes někteří Češi. V jednom z bufetů jsme si například všimli, že jedna z návštěvnic si odložila na sedačku jednoho ze stolů své nákupy, které se skládaly z plných papírových tašek, potisknutých logy významných značek, a šla si stoupnout do fronty, vybírat jídlo. Ani po 10 minutách ji nenapadlo se poohlédnout a zkontrolovat, jestli má věci stále na svém místě. Ve městě je všude čisto. Nikdo téměř neodhodí papírek nebo nedopale k cigarety. Několikrát jsem se divil, proč úklidové služby čistí čistý chodník. Neříkám, že někde nenarazíte na nějaký nedopalek nebo plastový sáček, ale opravdu je vidět ohromný rozdíl oproti západním metropolím. Kvalita provedení staveb a vnitřního vybavení je na velmi vysoké úrovni a je v nich vidět kumšt. Také mě velmi příjemně překvapil určitý cit Rusů pro estetiku. Téměř všechny budovy, které jsou v centru v rekonstrukci, jsou zakryty plachtou, na které je natisknutý jejich budoucí vzhled tak, aby tyto stavby nerušily okolní prostředí. Pojďme se nyní trochu zorientovat v cenách a výběru potravin v moskevských obchodech. Navštívil jsem běžnou moskevskou večerku, tedy takový malý obchůdek na rohu ulice s potravinami, a velký obchodní řetězec. Ceny jsou stejné a někdy o něco nižší než v Česku. Výběr je velký, a to nemluvě o zboží ze západu. V obchodech je nepřeberně druhů ve všech segmentech výrobků. Nejvíce mě nadchly rybí speciality a vše, co se týká mořských i sladkovodních živočichů. Rusové si na kvalitní mořské plody a ryby potrpí. Doporučuji ochutnat i naložené ryby, například sledě, a milovníci velkého červeného kaviáru si přijdou na své. Ale pozor, kdyby vás napadlo si ho odvést domů. Podle ruských celních předpisů máte povoleno vzít si sebou maximálně 250 gramů vysoce kvalitního kaviáru v originálním balení. Je také důležité mít k dispozici doklady, jako jsou účtenky, které potvrzují nákup, abyste předešli možným problémům při celní kontrole. Pokud chcete z Ruska přivést další jedlé dárky, doporučuji bonbóny, černý čaj, kvalitní altajský med, sušené ryby, tradiční pyrošky, marinované houby, ruskou čokoládu a kvas. Ceny potravin v Moskvě jsou v podobné cenové hladině jako v Čechách. Některé druhy potravin jsou dokonce levnější. Celkově lze říct, že Moskva nabízí širokou škálu cenových možností, takže si každý může vybrat podle svých preferencí a rozpočtu. Ochutnat můžete i dort Praha. A v obchodech je i velký výběr českých piv. Zastavit se můžete i v první McDonald's restauraci v Moskvě, která byla otevřena 31. ledna 1990. Tehdy šlo o obrovskou událost symbolizující změny, které v tehdejším Sovětském svazu probíhaly. Restaurace se nacházela na Puškinově náměstí a stala se okamžitě velmi populární. V den otevření se tam přišlo podívat dokonce 30 000 lidí, což byl obrovský počet. A lidé tam stáli v dlouhých frontách, aby si mohli koupit typické západní jídlo, jako jsou hamburgery a hranolky. Tento první McDonald's byl v té době největší na světě. Jeho otevření symbolizovalo otevření Sovětského svazu zahraničním firmám a vlivům, což bylo spojeno s politikou perestrojky a změnami, které přinesl Michail Gorbačov, o kterém vám v Moskvě dnes neřeknou nic jiného, než že byl zrádcem Ruska. Dnes už McDonald's v Moskvě nepůsobí pod svým původním názvem. V roce 2022 po začátku speciální vojenské operace a následných sankcích se McDonald's rozhodl z Ruska odejít a své restaurace prodal místnímu podnikateli Alexandru Govorovi. Tyto restaurace byly přejmenovány na Vkusno i točka, což znamená chutně a tečka. Menu zůstává podobné, jídla mají nové názvy a značky, ale chuť zůstává prakticky stejná. Coca-Cola přestala oficiálně prodávat své nápoje v Rusku v roce 2022, krátce po zahájení speciální vojenské operace na Ukrajině. Nicméně v Rusku se vyrábí a prodává nápoj nazvaný Dobrý kola, který vyrábí bývalá ruská pobočka Coca-Cola, dnes známá jako Molten Partners. Tato společnost stále vykazuje zisky a její tržby v roce 2023 vzrostly oproti předchozímu roku. Chutná jako dobrá kola. Od klasické Coca-Coly ji nerozeznáte. Každá světová metropole má svoji obchodní čtvrť. V Moskvě je to Moskva City, známé jako Moscow International Business Center. Nachází se na západě města, nedaleko řeky Moskvy, a je jedním z nejvýznamnějších symbolů moderní architektury v Rusku. Její výstavba začala v 90. letech a postupně se rozšířila o několik výškových budov, včetně mrakodrapů. Moskva City se stalo centrem pro mezinárodní korporace, banky, hotely a rezidenční projekty. Kromě administrativních budov zde najdete i nákupní centra, restaurace a další služby, čímž se čtvrť stala populární nejen pro práci, ale i pro bydlení a volnočasové aktivity. Architektura této oblasti se vyznačuje ultramoderním stylem, skleněnými fasádami a futuristickými designy. Chcete-li pohled na Moskvu i z jiné perspektivy, stačí vyrazit do business centra Moskva City na věž Federace. Věž má výšku přibližně 373 metrů a její výtahy jsou velmi rychlé. Pohybují se rychlostí zhruba 25 km za hodinu. Moskva City je dynamické místo, které přitahuje jak obchodníky, tak turisty a představuje kontrast k historickým částem Moskvy, jako je Rudé náměstí. Po cestě zpět do centra můžete navštívit Arbat. Ulice Arbat v Moskvě je jednou z nejstarších ulic města, s kořeny sahajícími až do 15. století. Dnes je to rušná zóna plná kaváren, obchodů a uměleckých galerií. No a když budete mít štěstí, tak na Arbatu se potkáte jak s Vladimírem, tak se Sejš. A po cestě z Arbatu se můžete zastavit v restauraci Kozlovna na české pivo. Co se týče vztahů s různými národy, Rusko je multietnický stát, kde žijí desítky etnických skupin a Ruská federace zahrnuje mnoho různých kultur a regionů, jako jsou Tatarstán, Baškortstán nebo Kavkaz. A důležitou roli v tom hraje také historie. Během období Sovětského svazu bylo mezinárodní přátelství a solidarita propagováno jako jedna z klíčových hodnot, což přispělo k otevřenosti vůči jiným kulturám. V Moskvě jsou toho důkazem také různé druhy restaurací. Narazíte tu na arménské, tádžické, ale i vietnamské a další restaurace. Výborná kuchyně, která mě asi nejvíce oslovila, byla gruzínská. Mezi nejznámější speciality patří například polévka charčo s hovězím masem a rajčaty, činkali, tradiční knedlíčky plněné mletým masem, chačapury, což je sýrový koláč, často s vajíčkem a máslem, a další speciality. V Moskvě je stravování v jídelnách a bufetech stále velmi populární, a to zejména mezi studenty, zaměstnanci a lidmi, kteří hledají rychlé a cenově dostupné jídlo. Tyto jídelny, známé jako stolovaja, byly v minulosti běžné v celém Sovětském svazu a i dnes mají velkou oblibu díky svému tradičnímu charakteru a dostupným cenám. V těchto zařízeních se podává jednoduché a výživné jídlo, často inspirované sovětskou kuchyní. Jídelní lístky obvykle obsahují pokrmy jako polévky, například boršč, hlavní jídla jako karbanátky, řízky, bramborové kaše, rýži a přílohy. Typické jsou i různé saláty, například salát olivier nebo vinagret, a nechybí ani dezerty jako pyrošky nebo bliny. Bufety nabízejí jídlo rychle a za rozumné ceny, což vyhovuje zejména lidem, kteří pracují v kancelářích nebo mají napjatý rozvrh. I když se moderní Moskva plní kavárnami a restauracemi západního typu, stolovaja zůstávají oblíbené pro svou autentičnost a dostupnost. V Moskvě a celém Rusku jsou jedním z mála viditelných připomínek současného konfliktu náborové plakáty do armády, které se objevují na veřejných místech. Tyto plakáty často zdůrazňují hrdinství a patriotismus a nabízejí mladým lidem možnost připojit se k armádě. V kontrastu s minulostí, kdy se konflikty projevovaly intenzivněji v mediálním prostoru, dnes tyto náborové kampaně představují většinou jediný veřejný znak vojenského zapojení a jeho důsledků pro společnost. Tím vytvářejí paradoxní atmosféru, kde je válečné napětí přítomné, ale zároveň se o něm veřejně moc nemluví. Chcete-li vidět Moskvu z jiné perspektivy, vydejte se výletní lodí po řece Moskvě od hotelu Ukrajina ke Gorkého parku. To je skvělý způsob, jak si užít krásy města z jiného úhlu. Mimochodem, v hotelu Ukrajina můžete vidět i pěkný 3D model Moskvy. Lodě vyplouvají z malebného nábřeží a během plavby si můžete vychutnat pohled na významné památky, jako jsou Kreml, katedrála svatého Vasila a moderní mrakodrapy na obzoru. Cestou budete mít příležitost obdivovat parky a zelené plochy, které lemují řeku, a také si užít příjemnou atmosféru. Během plavby lodí po Moskvě se naskýtá jedinečná příležitost spatřit impozantní olympijský stadion Lužniky. Plavba po řece je nejen relaxací, ale také skvělou příležitostí k poznání Moskvy z jedinečného úhlu pohledu. Celkově Moskva v kterýkoliv roční čas nabízí spoustu krásy a nečekaných zážitků. Ať už vás láká historie, nebo moderní životní styl, nebo hledáte nová místa pro parádní fotku, tohle město vám má co nabídnout. A na závěr mám pro vás ještě jeden tip. Pokud vás láká poznávání Moskvy a nechcete cestovat sami, můžete se přidat ke spolku Cesty přátelství. Ten pořádá výlety nejen do Moskvy, ale i do Petrohradu, na Bajkal a do dalších koutů této krásné země. Jde o klub Přátel Ruska, který sdružuje nadšence pro cestování, kulturu a nové zážitky. Společně tak můžete objevovat to nejlepší z Ruska a ještě navázat nová přátelství. Pokud vás láká dobrodružství a zajímavá parta lidí, neváhejte.